Čauky, čauky, já vás vítám u nového videa a dneska se podíváme na Uloveno za březen. Mám tady celkem jako plus minus 10 titulů, což je za mě úplně super. Já jsem se bála, že to bude stejný jako v tom únoru, prostě 30 a víc, ale díky bohu se to udrželo tak nějak v rámci mezí a mám tady perfektní tituly, o kterých vám chci říct. Ještě než se na to ale vrhneme, tak partnerem Uloven je knihkupectví Luxor a jak už asi víte z minulého Ulovena, tak budeme začínat třemi tituly, které vám chci doporučit právě z Ulovena za březen od Luxoru. A myslím si, že to jsou knížky, o kterých už jsem vám něco málo tak jako říkala, právě v přečtenu za březen, takže se na ně rovnou vrhneme. První knížkou, kterou vám 100% chci doporučit a která byla za mě nejlepší z Ulovena za březen, nejlepší z přečtena za březen, a rozhodně i jednou z nejlepších knížek za tento rok, je Přísně tajný spolek svérázných čarodějek. Mně už ta knížka dorazila domů i ve finální podobě. Je to teda paperback, ale koukejte se na to. To je tak krásný. To je tak hezký. Trošku mi to připomnělo náš Věk přízraků, protože tady máme ty hvězdičky taky, ale je to strašně pěkný a hrozně se mi líbí, jak to navazuje. Já nevím, jak to tam jako dobře uvidíte, ale jak to navazuje takhle na tu obálku. Vypadá to prostě fantasticky. A ta knížka je fantastická. Fakt tohleto chcete číst. Je to laskavý, milý, svižný, vtipný. Všechny superlativy, co si umíte představit o knížkách, tak to má. A za mě je to objev letošního roku. Jak autorka, tak tenhle příběh. Tak možná i, dejme tomu, žánr knih, do kterých se chci pouštět častěji. A rozhodně vám to potřebuji doporučit. Takže tohle je něco, co si myslím, že za březen, pokud jste viděli přečtenou, pokud jste viděli tohle video, tak byste neměli minout a měli byste potom mít. Takže Přísně tajný spolek svérázných čarodějek doporučuji. Já jsem si říkala, že ty knížky budu dávat tady takhle, abyste jako nezapomněli, o čem jsem mluvila, že jo? Nevím, jestli to bude fungovat, nevím, jestli se to nerozostří, takže tam stejně nic neuvidíte. Ale prostě ta modrá dole je ta, co chcete. Tak. Druhou knížkou, kterou bych vám doporučila za březen, je 100% Šach a mat s touhle krásnou ořízkou opět. Ty ořízky teďka frčí a já jsem moc ráda, že ty knížky díky nim prostě mají zase nějakou přidanou, nevím jestli hodnotu, ale rozhodně nějaký prvek, který vás zaujme a bude se vám líbit. Taky si je do knihovny můžete dát takhle, což tu knihovnu vždycky trošku obohatí, ale zase chápu, že pak nevíte, jak se ta knížka jmenuje, pokud to nemáte úplně najetý. Nicméně musím říct, že když srovnám hřbet a ořízku, tak já si to tam dám tou ořízkou ven, protože ta je prostě boží. Šach a mat, už jsem vám o tom říkala v přečtenu. Já vám tady ty knížky nebudu úplně recenzovat, to Uloveno přece jenom není o recenzích. Pokud byste chtěli znát můj názor na tuto knížku, tak ho najdete v tom přečtenu, kde se o ní tak jako rozkecávám na docela dlouhou dobu, ale ve zkratce shrnuto, je to boží. Moc se mi to líbilo až nakonec, ale potom se to zase spravilo, takže za mě perfektní young adult romantika, kterou moc ráda budu doporučovat dál. A jsem přesvědčená o tom, že je to i pro ty z vás, kteří nehráli nikdy šachy, nebaví je šachy, nechápou, že to někoho může bavit, protože tahle knížka vás možná přesvědčí o tom, že na tom něco je a možná stejně jako já budete chtít se pak naučit hrát šachy. Já jsem to teda kdysi dávno uměla, ale už si z toho vůbec nic nepamatuju, takže si to možná opráším, protože tahle knížka byla skvělá. Takže to by byl Šach a mat. No a třetí knížkou, kterou tady mám jakožto něco, na co se moc těším a jsem zvědavá, jaké to bude, protože vím, že to budu číst teďka v dubnu, je knížka Zaostřeno na tebe. Já už jsem vám o této knížce říkala něco málo, protože mi přišla v reading copy. Teď ji mám v ofiko verzi, takže je to takový ten tlustší paperback, takový ten s těmi klopami, něco jako Joli paperback, dejme tomu, ale tohle je od Ikaru. A Zaostřeno na tebe by mělo být o holčině, která chodí do posilky a jednoho dne jí tam ten její oblíbený stroj zabere nějaký týpek prostě. A to se jako nedělá prej. Takže je to zase v úplně jiném prostředí. A říkám si, že pokud mě tato knížka jako nadchla proto naučit se hrát šachy, tak by mě možná tato kniha mohla nadchnout proto zajít poprvé v životě do posilky. Nevím. Třeba jo, takže já v ní vkládám velkou důvěru a těším se na ní, budu ji číst v dubnu, takže na recenzi se můžete těšit v dubnovém přečtenu a je to ten můj třetí tip, protože já tyhle ty romantiky mám ráda a ráda bych vám řekla, že vychází, že se na ní můžete těšit. Tak to by bylo k tomu úvodu, tohle byly tři tipy od Luxoru, od partnera tohoto videa. Nakonec tady mám ale ještě jednu knížku, kterou jsem si donesla z Joli narozenin. Ano, z Joli narozenin. Plus na konci se ještě podíváme, protože já vám vždycky říkám, na jaké knížky se těším v dubnu v rámci toho partnerství. A mám tady ještě jednu knížku, která vyjde ofiko v dubnu, takže na to se taky těším, ale o té si povíme až na konci. Mám tady knížku Kate v záři reflektorů. Láska píše nepředvídatelné scénáře, je to od Becky Albertalli, která napsala knížku Já, Simon.
A je to knížka, kterou já jsem teda vyhrála v rámci nějakého kvízu, co jsme dělali právě na Joli narozeniny. Což prosím vás, to bylo poprvé. Já mám vždycky z těch kvízů tak jako 2 až 3 body. A teďka z nějakého nepochopitelného důvodu jsem úplně zazářila. Nezazářila. Já jsem byla jako jedna z mnoha, kdo měl tuším nějakých 8,5 bodů z 10 nebo tak něco. Akorát jsem byla vylosovaná, protože nás bylo hodně a těch knížek už tam nebylo tolik. No a holky říkali, chceš tohle? Chceš tohle? Já nevím, jestli to chci. Nevím, kdy přesně se do toho dostanu. Nicméně měla jsem to chtít i z toho důvodu, že Becky Albertalli přijede na letošní Humbug Fest, což je informace, která se oznamovala na Humbug Awards, takže věřím, že už okolo vás proběhla. Takže se můžete těšit na autorku Podělaným navrch, já Simon, a nebo, a teď si nepamatuju, jak se ta knížka jmenovala, Holka mimo rytmus, které vyšly u Joli už před nějakou dobou, tak právě autorka těchto knížek dorazí, takže já se na ní moc těším a je pravděpodobné, že z toho důvodu se do Kate v září reflektorů pustím, protože zatím je to teda jediný oznámený autor a já bych ráda měla letos zase načtené ty knížky, takže Kate v září reflektorů je další kniha, kterou jsem si přinesla. A tahle knížka by měla být o přátelství kluka a holky, kteří se oba zamilují do jednoho kluka. Mají prostě crush na jednoho nového spolužáka a zjišťují, jak moc může přátelství rozvrátit vlastně podobná situace. Takže tak nějak v rychlosti, o čem tato knížka je. Kate v září reflektorů. Pravděpodobně se do ní pustím ne v dubnu, protože tady mám teďka knížky, které spěchají víc, ale květen, červen, možná přes to léto. Tak, potom jsem se viděla s Terkou. A Terka ví, že já zbožňuju reading copy, sbírám reading copy a chyběla mi jedna, o které já jsem byla přesvědčená, že ji mám. Takže už několikrát mi někdo nabízel ve stylu jako, mám tady tuto reading copy, nechceš jí? A já, ne, to už mám. Terka zjistila, že ne. Nevím, jak já jsem k tomu přišla, ale jedná se o knížku Prázdné sliby od Lexi Ryan. Já jsem tuto knížku už kdysi dávno četla, je to tak podle mě 3 roky možná naspátek. Já jsem ji měla normálně v oficiální podobě a je to knížka, která byla na Humbug Festu před 3 lety ve VIP taškách. Z toho důvodu já jsem předpokládala, že ji mám, protože většinou tyhle ty knížky mi chodí potom i jako recenzní výtisky, takže nestalo se, ale teď už jí mám. Děkuju za ní Terce a je teda v perfektním stavu. Vím, že tenkrát jsem z této knížky nebyla tak nadšená z toho příběhu, ale jsem nadšená, že si ji můžu přidat do své reading copy sbírky a mohla bych vám udělat možná nějaký update té mé sbírky, protože já toho tam mám teďka docela dost nového a ta moje knihovnička, co mám u mamky, už se hezky plní, lépe řečeno už je trošku přeplněná zase. A pravděpodobně budu muset vyklidit ještě tu část vedlení. Já vám tady ještě tak dám odkaz, můžete se podívat, protože v rámci adventních videí o Vánocích jsem natáčela bookshelf tour právě po té mojí reading copy knihovničce, takže se tam můžete mrknout. A za tento rok už mi jich do knihovny zase přibylo spousta a na nějaké se ještě dneska podíváme, takže bych vám to mohla možná takhle natočit. Kdybyste měl zájem, když tak mi to dejte vědět do komentářů. Tak potom jsme měli Albatrosí merendu. Na Albatrosí merendě vždycky dostáváme nějaké ty dárečky, plus si vždycky můžeme vybrat knížku z takového stolu, kde jsou různé tituly, které jsou ať už novinkami, anebo třeba předešlými díly novinek, které budou vycházet. Nicméně, my jsme dostali v rámci dárku ještě jednu věc, kterou vám chci ukázat, protože se mi to strašně líbí. A je to tenhle ten čaj, který vypadá jako knížka. A já jsem si do toho teda dala nějaké tady, co mám slevové poukázky, nebo spíš nějaké vouchery, co málo kdy využívám, ale schovala jsem to do toho, protože to chci mít v knihovně a zároveň to nechci mít prázdný. Ale je to teda moc hezký a já moc krát děkuju, protože tohle je přesně takový ten dárek, který jako souzní s tím, co děláme. Prostě knížka, čaj, tam je všechno. Tam je všechno a ještě to vypadá hrozně hezky. Já si ji asi teda odvezu k mamce, protože ten můj pokoj u mamky je takový víc jako romantický. Tady ne, tady úplně mi to jako neladí. Ale vypadá ta krabička fakt perfektně, takže kdybyste schánili nějakou takovou krabičku, tak můžete i s čajem uvnitř a vypadá to supravě. Takže ještě jednou děkuju. Já se dám tady takhle ulovenu, protože přece jenom je to jako knížka, ale chápete asi, jak to myslím. Tak a potom jsem si přinesla 3 reading copy a my jsme dostali 2 v tašce a já jsem tu 3. pak dostala ještě, protože nějaké zbyly u stolečku. Takže mám tady Jirku Březinu, Labuť a lovec, což je tady ta úplně útlomká novelka, brožurka, která bude vycházet 22.4. Už jsem vám o ní povídala v tom přečtenu minulý týden, nebo tento týden, nevím, kdy tohle video vyjde, prostě v pondělí. Takže si o té knižce můžete něco poslechnout. Je to retelling na jeden z nejstarších lidských mýtů, který se předává ústně a je to z období mezolitu. Je to velmi zajímavá kniha.
Nic podobného jsem asi ještě nečetla a jsem moc ráda, že se mi to dostalo do rukou. Velmi pravděpodobně mi přijde v dubnu i finální verze téhle knížky, takže já vám ji pokud ukážu, jak to bude vypadat. Takže na to se můžete taky těšit. Takže taková úplně útloulinka ta malinká reading copy. Já vlastně nevím, jestli mám menší reading copy ve své sbírce. To si vlastně můžeme zodpovědět, až natočím to video, pokud to teda budete chtít. Další knížkou je kniha od Alison Belsham, je to thriller Dívky na kopci. Od téhle autorky už vyšla třeba Tatérka a já tuším, že mám Tatérku i jako reading copy, takže jsem ráda, že tady mám i Dívky na kopci. Já se do těch thrillerů teďka za stolek nepouštím, nicméně jsem tam na ně je taková jako chuť a jsem ráda, že tady teďka budu mít z čeho vybírat. Takže Dívky na kopci je další reading copy. A další reading copy je i knížka Mráz, která bude teda ofiko vycházet 25.4., takže ke konci měsíce, a je to něco, co mi všichni hrozně doporučují, co ví, co čtu a co mě baví a říkali, tohle si ti fakt bude líbit. Je to Janky Daltovka, je to fantasy. Připadá mi to trošičku jako taková drsnější selekce, jo, protože když se podíváme na tu anotaci, tak je to teda o hlavní hrdince Avie, která na své narozeniny nachytá svého kluka s nějakou jinou holkou, rozhodne se teda, že už jako nikdy s žádným klukem nic mít nebude, takže jako prostě single forever. Ale zároveň taky se jí podaří urazit Bílýho krále a ten místo toho, aby jí potrestal, taky jako nabídne účast v turnaji, ze kterého má být jeho manželka. A zároveň ta výherkyně dostane 50 milionů něčeho k tomu, asi korun, nevím, možná dukátů, ale je tam právě spousta jako dalších holek, které se úplně nebojí jít přes mrtvoly. Já jsem na to extrémně zvědavá a jakmile dočtu dvě knížky, které mám teďka rozečtené, tak se pouštím do mrazu, protože tohle je prostě romantazy, jak má být. Tak, a je to další reading copy. Ofiko, ta knížka bude vypadat jinak. Jediným recenzním výtiskem, který mi dorazil od Albatrosu tento měsíc, je tato velká velkoformátová kráska ilustrovaná, která je teda od Marie Krauzové a Tomáše Velčovského v podobě architektury se jmenuje a vlastně letem světem projíždí veškeré slohy, styly, které v rámci historie teda v architektuře byly. Já tím, že jsem studovala ČVUT fakultu architektury, tak samozřejmě to mám za sebou docela dost, co se týče dějin architektury. A byla jsem zvědavá, jak to právě uchopili. Takže až se do téhle knížky pustím, tak vám o ní určitě něco ráda řeknu. Možná to bude zajímat i vás. Myslím si, že to vypadá jako zajímavá kniha, pokud chcete vzbudit zájem o architekturu u třeba mladších dětí. Tady je teda psané od 12 let, ale myslím si, že klidně i mladší děti by to zvládly, takže to by byly podoby architektury. No a potom přišel konec března a já jsem měla tu výjimečnou možnost moderovat předprodej čtvrtého křídla. Téhle novinky horké, ze které já jsem byla zcela nadšená. Ano, přesně se řadím do té skupiny lidí, kteří jsou z téhle knížky nadšení, kteří naprosto chápou, že je to takový boom a kteří jsou přesvědčeni o tom, že byste si to měli přečíst taky. Je to skvělý. Má to krásnou ořízku, ta knížka je fakt jako vymazlená, krásně se leskne. Celkově ten večer byl prostě boží, já jsem si to hrozně užila. Pobavili jsme se, udělali jsme si i kvízy, kam do jakého kvadrantu patříte. Udělali jsme si tetovačky, prostě mělo to všechno. Mělo to všechno a já jsem si připadala zase, jako když jsme byli mladší. A byl třeba předprodej, noční předprodej Harryho Pottera. A doufám, že se tenhle podobný předprodej bude konat častěji, že se budu moc těšit na další podobné akce, protože to bylo fakt jako skvělý. A probíhalo to, myslím, že na 5 nebo 4 místech najednou v České republice, takže doufám, že jste se účastnili ve vašem městě. Tuším, že to byla Ostrava, Brno, Praha a ještě někde. A teď nejsem si jistá, jestli to třetí taky nebyla Praha. Takže doufám, že jste tam byli, doufám, že jste si to užili a že jste si už čtvrté křídlo třeba přečetli. A že se vám líbí, takže já fakt tohle vám chci doporučit. A ještě bych chtěla poděkovat, protože my jsme dostali v rámci blogerského balíčku k tomu i takovéhle zlaté dračí vejce, nebo zlatočerné dračí vejce, které vypadá jako božsky. A to zlaté dračí vejce jde otevřít. V tom dračím vejci jsme našli ještě prstýnek, takže jsme dostali takový, doufám, že se zaostří nějakým způsobem, aspoň trochu takového dráčka na prst, takhle to vypadá. Tak. Takže já ještě jednou moc krát děkuju. Dráčka si zatím schovám takhle zpátky do vejce. A byl to hrozně milý dárek, takže ještě jednou děkuji za dračí vejce, děkuji za knihu a ještě jednou doporučuji, protože tohle fakt stálo za to. Opravdu jsem z ní nadšená, věřím, že se vám bude líbit taky. Tak a dostáváme se ke konci videa. Teď bych vám ráda řekla, jaké 3 tituly vyjdou v dubnu a na které se moc těším, právě u Luxoru. A myslím si, že byste na ně měli být připraveni, protože věřím, že to nebudou očekávané knihy jenom pro mě, ale třeba i pro vás. První z nich je Neil Schusterman Pravidla hry. V tom přečtenu, které jste doufám viděli, tak jsem o pravidlech hry mluvila a není to kniha, za které bych byla nejnadšenější v rámci autorovy tvorby,
ale byla to skvělá kniha, četlo se to dobře. Akorát prostě Smrtka je za mě ještě jako o level výše. Nicméně, pokud máte rádi autorovo psaní, pokud máte rádi chytré knížky, pokud se rádi dostáváte třeba do jiných dimenzí skrze čtení, tak možná Pravidla hry budou to právě pro vás. Já jsem si to užila, akorát myslím si, že to nebude taková ta knížka, když se řekne Neil Schusterman, tak prostě vypálím, jako to si přečti. To asi ne, myslím si, že je to jako, když se řekne Neil Schusterman, tak si na ní vzpomenu, to určitě jo. Něco jako Sucho. Užila jsem si to, znova to číst asi nepotřebuju, ale Smrtku tu si znova přečtu jako okamžitě. Nemám problém. Takže Pravidla hry. Další kniha, kterou vám chci doporučit, je Romantika na ledě. Je to teda dospělácký román. A začíná to dost ostře. Já mám za sebou teda prvních pár stránek, prvních pár kapitol, ale už tam se to jako dost rozjelo. Ta knížka bude vycházet na přelomu dubna května, takže se na ní můžete taky těšit. Já si ji zatím užívám, je to dost svěžní a já miluju prostředí krasobruslení a hokej, prostě jak jde o led, tak to je jako moje. Takže tohle je něco, na co já jsem se extrémně těšila. Doufám, že se mi to bude líbit, rozhodně to tenhle týden dočtu. A je to knížka, kterou vám taky tady chci oznámit, že bude vycházet. A třetí knížka, která bude vycházet a asi pro mě nejočekávanější titul, je Samotářka. Protože je to třetí díl trilogie Nezdolná, druhý díl byl Útočiště a teď teda bude Samotářka. Já se na to nemůžu dočkat. Ne, jako fakt tohle, já vím, že to bylo jako typický young adultovský totální kliše, ale já jsem si fakt po neskutečně dlouhé době nějakou knížku a nějakou sérii takhle užila. Nepustilo mě to. Já jsem četla první díl, hned potom ten druhý a potom už jsem říkala, tak ale trojku, potřebuju tu trojku. A v rámci téhle série bude potom vycházet i pár dalších knížek, které teda budou z pohledu třeba jiných postav. Vím, že jedna z nich bude vycházet už na podzim, takže se taky moc těším, ale teď jsem fakt strašně ráda, že už tu sérii budu mít ukončenou. A doufám, že ta Samotářka mě nesklame úplně stejně, jako mě nesklamaly ty první dva díly, protože tohle je fakt něco. Tohle je nejočekávanější knížka dubna a jakmile mi přijde, tak jde všechno takhle pryč, tak si udělám prostor a jdu číst, protože na Samotářku já nemůžu se dočkat. Tak, myslím si, že jste to z toho pochopili. To bude pro tipy na další dny všechno. Plus tady mám ještě jeden takový tip navíc, který jsem vám chtěla říct, protože já moc často nečtu Odeonky. Miluju tvorbu Delphine de Vigen, takže jsem četla o Delphine tři knížky, ale bude vycházet Odeonka, která mě velmi zaujala svou anotací. Jmenuje se to Být a mít. A je to o tom, že hlavní hrdina jako zemře a musí se vypořádat se závislostí na životě. A dostane se do léčebny, kde by se s touhle závislostí měl jako vypořádat. Mně se to téma zdá velmi zajímavý. Ta knížka není nějak extrémně dlouhá a já jsem zvědavá, až přijde, jak se mi bude líbit, protože tohle téma uchopené vlastně úplně jinak, než jsme zvyklí, než jsem kdy viděla v jaké jiné knížce. Tak to mě zajímá, jak to autor popíše a jestli mě to bude bavit, protože tohle zní velmi zajímavě. Takže Být a mít. Vypadá to takhle a bude vycházet a můžete se na ní těšit na recenzi u mě, protože já si ji určitě přečtu. Takže to bude pro dnešní video úplně všechno, pro dnešní tipy úplně všechno, pro Ulovenou úplně všechno. Doufám, že jste si z dnešního videa odnesli tip na nějakou jednu knížku, kterou byste si třeba chtěli přečíst. Budu ráda, když mi to dáte vědět dolů do komentářů. Já vám rozhodně doporučuji Přísný tajný spolek Své rázných čarodějek. A pokud máte rádi romantiku, tak Šach a mat byl taky super. Čtvrté křídlo tam prostě není co řešit. Jedna z nejlepších romantazy letošního roku, kterou jsem četla. A těším se na Mráz, doufám, že se do něj pustíte společně se mnou. Takže to by bylo k dnešnímu videu, doufám, že jste si ho užili. Pokud ano, budu ráda i za like. Pokud byste dali tomuhle kanálu odběr, tak mi uděláte taky velkou radost. Já vždycky z těch statistik vidím, že polovina lidí, kteří na ta videa koukají, nemají ten odběr a vlastně koukají na to opakovaně, tak budu ráda, když se přihlásíte. K ničemu se nezavazujete a dokonce si tam můžete zapnout i zvoneček dole a pak vám přijde upozornění, že jsem vydala nové video, takže ho uvidíte mezi prvními. Tak pokud byste se chtěli přidat ještě na Hero Hero, tak určitě můžete. Stále tam probíhá soutěž a na Hero Hero je to dokonce o 3 výhry. Na YouTube je to o 1 v tom předchozím videu, na Instagramu taky. A na Hero Hero je zatím ta šance obrovská, protože těch lidí je tam podstatně méně. A já budu moc ráda, když se tam k nám přidáte, třeba jenom na chviličku, třeba jenom na 1-2 měsíce. A pokud byste se chtěli přidat, tak do konce dubna je snížené předplatné na Hero Hero. A pokud za tu částku vy si to jakoby předplatíte, tak vám ta částka už zůstává, dokud to zase neodhlásíte. Takže si nemusíte bát, kdybyste to potom zvyšovalo, že by to zvýšilo i vám. Tak jo, to bude pro dnešní video teda úplně všechno. Doufám, že jste si ho užili a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Už teďka vám můžu prozradit, že budu natáčet tier list.
To znamená, že si uděláme takovou tu tabulku. Tam já takhle dám 5-6 kategorií, do kterých budu řadit knížky, které jsem přečetla v první čtvrtině tohoto roku, protože máme za sebou první 3 měsíce. A potom v rámci roku budeme do té tabulky doházovat další a další knížky. Takže na té listce můžete těšit. Doufám, že vás tohle video bude bavit. Bude teda z mé strany úplně všechno. Doufám, že se máte skvěle. Doufám, že se uvidíme v sobotu na Bozakonu. A mějte se krásně. Čus bambus a čau kipa.